lampu se šlajem no. a světíkem. A máme tady, nevím kolik peků, protože jsem nebyl doma, ale máme tady minimálně pěkný piky, který si otevřeme. A jdem na to. Dáme si odkrývačky, čím bychom tady tak něco mohli rozjet. Mě javca na hostování, tím bychom mohli začít, to nebudu zakrývat. Je to jenom hostováčka druhého týmu měňavců, to není nějak moc zajímavý. Co bys tady měl zájem si odzkoušet? Sila Satyaniho nebo Koron? Co z toho bys měl zájem jako odzkoušet? Já bych dal pokus buď Tianimu nebo Silasmi. Asi jedno. Tak dáme třeba pokus Silasmi. To je nám jedno. Tak, teď začneme. Začneme BTM-kama. Ahoj do Dodinu. Ahoj. Takže, pik otevřen. Zakrývám víc. Jsem doufám na statech. Jsem na statech. Zajímavá píčka, zajímavý bráně. No zatím to vypadá nic moc. Dribbling ale výborný. To bude nějaký SDZ, ne? No, tak to... Furt brzdej! Kudku to není. Když brzdej. Bylo to v SBCčkách. Při furt brzdej. A bude to nějaký záložník. A to musel být v SBCčkách, však byly karty bez SBCček, ne? Co? Vlastně tam byla... Jo, to je až úkolů. Čekaj, normálně vyšly karty, ne? Tam jsou... Tak jak v každém tady... promovindou normální karty jsou SBC karty. No jenom, že a jsou v úkolech jenom, karty. Jenomže toho je pík jenom z SBC karet a úkolů. Jo, a jak jsi na to přišel? Tam to bylo napsaný. No. Rice? Rice by nebyl asi tak pomalej. Nebyl, no. Tak. Podíváme se, jak dlouhý jméno má. Má ho asi hodně krátký. Rajs to není, to odmluvím. Končí to na E a i si vidím správně tam logo Olympic Lyonu. Utkejem další písmenko. Ele. Ndombele. To je už asi jasný, že to bude Ndombele. Podle těch písmenek na koncu. Ndombele. Aibo by to typl. Další hráč. Woman. Tak to není hráč, to je brankář. Jako něco mi říkají ty reflexy. A je to... Potem karta. Z La Ligy. No tak to bude buď Stegen nebo Courtois. A Stegen ani nevím, jestli měl nějakou kartu. Podle mě Stegen neměl. Takže já, a i Courtois spíše Bobby, já si zarazím se, že to bude Courtois. Nevím to jistě, ale když jsem viděl La Liga, brankáře, ještě potom Courtois. Potom. Je to Courtois. A poslední hráč. Dobrá Fiza. Fizička věc dobrá. Dribbling velice solidní. Přihrávky. Solidní. To je něco, co umí dopředu a i dozadu. Počkej. No, kámo, Hakimi to asi nebude. Hned se ty nám říkal Hakimi, jenom Hakimi. To má sílu, vytrvalost a bránění, tak to bude asi obránost. Něco tvrdýho to bude. Nějaká skála. A je to rychlý. A je to kdo skoval? Tak je to P-O-L-O. P-O-L-O-L-K-O-P-K-O. Mazraoui není tak rychlý a obránění. No Mazraoui měl kartu. Podle rychlosti je to krajní a podle těch bránění síla je to obránce. Jako vím... Víme, že to je obránce, těžko říct. Zkusím odkrýt kousek jména. Taky kratší jméno. Je to třeba showdown. A. Da Costa se... Do Dinu je to možný.
A asi to tak je, protože vidím na drese logo Frankfurtu. A nevím, kdo jiný by to byl než Da Costa, ještě když to končí na A. A i Henrik Vande píše jak Da Costa. Jo, je to Da Costa. Ale není to jako špatný. Nejhorší za asi jako, co by jsme měli vzít pod Vešoha, já. Buď bych vzal ratinga, nebo Dombeleho se jinak do týmu už nedostanete. Z téhle části. Takže jak Da Costa do SBCčka. Tak, je by si odešlu a teď měňavci food. Výběr jednoho ze tří měňavců. Mám pocit, že ty staty by tam měly být. Ne, ale ještě není rozkrytá ta kartička. Teď jsem na statech? Teď jsem na statech, ne? Jo. Takže fyzická síla. Dobrá vytrvalost. Dobré. Výborný dribbling. Dobře. No Messi to není. Já jsem si říkal Messi. Messi to není, ten by měl 29 dribbling. Ale vlastně tam může být i tocka. To bude nějaká tocka šitná. Já to vidím. To bude nějaký, to budou nějaký ty mexický ligy, MLS ligy a takový argentinský ligy, nebo to jsou tam všechno mělo tocky. Nižší liga ani nevíme, nebo z těch horších, kdo tam všechno je. No je to tocka, měl jsem pravdu. A je to Ilo. Ježíš, on se jmenoval nějaký Španěl tam, ale nevím jaký. Tam nevím nějaký Španěl. Azil třeba. Není Španěl. Cože to je Gil? Gil! Jo, mám pocit, že se jmenoval Gil. Mám pocit. Gil a jich hlavná parta píše Gil. Je to Gil, ale je to Karo. Karo je z Gil. Carlos. Carlos Gil. Jsi Carlos. Kája. To říká lepší, jde v duchu. Fyzička. Dobře. Co to je? Šohaj? Ty no joke, podívej si na ty staty. Že? No, pokazilo se to tou střelbou. To byl nějaký SDZ. Tonali? Tonali? Můj skromný tip, Tonali? Tonali asi já tam nemá takovou krátkou a dlouhou přihrávku. Tonali má dobrý přihrávky, ale nevím, jestli zrovna tak. Spinazzola je taky možnost. Spinazzola z měňavců je taky možnost. Je to rychlý. Ale má to bránění, má to sílu, to zase patří. Já ty půl to mám. No jo, ale zase to má dobrou přihrávku aj. Já ty půl to mám. Kdyby to nemělo dobrou přihrávku, jak řeknu, že je to zase nějaký kradní obránce, ale s 99 přihrávkou. Já ty půl to mám, já osobně ty půl to mám. A nebo to může být nějaká šitná liga zase. Jsem nějaký šikovný. LZ, PZ. SDZ, SZ. To by mohl být nějaký pěkný, rychlý záložník, který umí bránit. Má krátší jméno. A je to tocka. A je, končí to Č. Takže jestli dobře vím, tak je to Brožovič. Ještě bude to Interliga. No tak to je krajní. Brožovič je SDZ. No ale normálně není. Jo, a i ve zlaté kartě. Tam je ten. Druhé jsem z toho spletl. Spinazzola. Spinazzola má v něj. Tak jdem na dalšího hráča. Dobrá fíza. Zajímavý bránění. Zajímavý dribbling, jako takový lepší. To samý přihrávky. Střelba? Ale tak toho asi myslím, že je nějaká raketa už. Toho je musím... Ta stabilnitka trošku horší. A možná... Střelba lepší jak bránění, tak to bude nějaký SOZ nebo... To bude box to box hráč, takže EZ lomeno... Akorát SOZ. To hrát na záloze s tím bráněním, no ale... Nkunku má takový bránění, ale střelba větší. Nkunku stabilita 87. To jako je pravda, že na Nkunku mám stabilita za znesení. Ukáž? Hey, no. Má to kratší jméno a končí to na H. Taky to končí jako na H. A H. R. No, a už je to ví. Grafenberg. OK.
A ještě Panet, aha, on tam, jich tam bylo víc, tak to já jsem nevěděl. To bylo jenom ze 4, kde je ten Měňavec? No, mě mohlo tam být Měňavec a Tocka. No dobře, ale tak aspoň jedný by tam mohli dát symbolicky, ne, když se to jmenuje Měňavci. Vidíš, jedna ze 4,93 to celo jmenuje jeden první tým Měňavců. To je... Gravenberg je jasná volba, že jo, Šohaj? No, asi jo. Tam a jako cena není špatná. Určitě není. Patří to k jedním z těch dalších karet. Takže bral bych to možná ještě jako vin. Na SDZ-ko je to dobré. A ještě tu máme takový dva pekosy na, na doježdění. Jaký doježdění? Ukáž. Ne, co? No, vidíš, krása. Mukiele, ten hraje v AAčku teď. Mac Elister. Je samozřejmě trochu jinak. No, tak. Dalos. Hraje už mají skoro 100 000 koinů. Mám furt. Já vím. No krásnej hojběr z 82 zaručenýho ratingu. Já víš, že dám jí tam EA jako možná i dá, víš. Třeba tam někdy něco dají. Když se spletou třeba, víš mi to. Dobrá Fíza. Tady dali obránce. To je zase nějaký obránce, krajní, podle rychlosti, střely, brání. Zase rychlej, bránící, vytrvalej, silnej to obránce. Přírávka. Taberní. To není záložník, to... R, končí na R. No, tak to je asi. Tak to je Tavernier asi. Jo, vidím logo Rangers, je to Tavernier. No, nezačali jsme nejlíp, ani nejhůř. Lapač. Je tam lapač. Je, to je Neuer. Já si pamatuju jeho skoky, dostanám a reflexy. Hmm. To je Neuer. Navíc ho máme už červené. Já ho mám, no. Proto si to tak dobře pamatuju. Další lapač. No tak to chceš, bo. Tak a tohle je za zlatonci, myslím, podle těch reflexů a skok do strany. Já si nejvíc pamatuju skoky do stran a reflexy. Tady ta karta tady vypadá dobře, ta chytá úplně na hovno. Lafont. Poslední karta by mohlo být nějaký ten zeleniásek. Dobrá Fíza. Možná myslí, já nevím, jak to z toho zeleno. Tohle je Tocka. No. Co to je? Daj. Tak Měňavci, pomeňujte to Měňavci a naserte mi tam 8 modrých karet, vole, jako. Šoj, tohle... Sorry, ale to není normální. Já si myslím, že je to Diaz, protože dají mě lepší mršnost, ale horší stabilitu zas. Takže ještě ti padl Ruben Diaz, podle mě a fanoušku. Když by to bylo asi hodně happy, ale teď to zase tak moc happy asi není. Je to Diaz. Je to Ruben. No takže v rámci ratingu a i v rámci relativnosti je jasný Diaz. No já už máš v červené. Takže Diaz. No. Hmm. Jako dejme tomu, že jestli to bude stát 200 krásy šará. Takže to stojí 80, píšu se. A jinak já bych vám zjistit. Tak jo, já bych se vám jenom líbil, dejte like, dejte odběr. Měňavec nepadl ani jeden, což je zklamání, když se to jmenuje Měňavci o jméno Tocky. Měňavci si jinak zapomněli změnit. A zatím, ahoj! Já bych se vám video líbil, dejte like, dejte odběr a vidíme se na vašeho videíka. Ahoj, mějte se. Ahoj! Ahoj.